den. Jmenuji se Jana Habáňová a jsem ředitelkou marketingu v nakladatelství C-Press. Dnes bych vám ráda představila knihu Nebojovali švestkovými knedlíky autorky Markéty Chalupové. V České republice se již počátkem 90. let 20. století rozhořela poněkud úmorná debata o tom, zda jsou bratři Mašínové hrdinové nebo vrazi. Historik komunismu vítá tyto rozpravy, neboť vedou zákonitě k otázkám o samotné rudé totalitě. Ti z odpůrců skupiny bratří Mašínů, kteří zpochybňují efektivitu jejich činnosti, by měli uznat, že alespoň nyní kontroverzní bratři poněkud škodí samotné ideji komunismu. Rozvěřují debatu o kruté poúnorové době. Také tato kniha předkládá hned v první kapitole stručné seznámení s obdobím tzv. Zakladatelského komunismu, proti němuž se skupina bratří Mašínů postavila. Bez znalosti základních rysů tehdejšího režimu nemůžeme porozumět ani těm odbojovým skupinám, které komunismu čelili beze zbraní. Naším tématem však tito odpůrci primárně nejsou. Zajímat nás bude konkrétně skupina bratří Mašínů, která slovy zesnulého Milana Paumera proti totalitě rozhodně nebojovala švestkovými knedlíky. Kniha je založena především na analýze dobového tisku, ale také na studiu archivních materiálů, které bylo nutno kriticky zkoumat. Jednotlivá tvrzení, výpovědi osob a různé údaje mohly být modifikovány, selektovány, zamlčeny nebo zkreslovány z důvodu využití k dalším represím či jako nástrojům propagandy. Při reflexi odbojové činnosti skupiny bratří Mašínů nebylo možno vycházet pouze z těchto pramenů. V knize jsou obsaženy prameny z obou stran. Pohled režimu poskytují především zmíněné dokumenty komunistické moci. Kriticky ke skupině bratří Mašínů a s ohledem na ty, kteří zemřeli v důsledku jejich činnosti, byla napsána publikace Svědomí hrdinů a některé články v novinách. Svůj postoj sdělili v rozhovorech samotní bratři Mašínové a Míla Paumer a k doplnění jejich vzpomínek slouží zejména knihy, které napsali sestra Zdena Mašínová a dcera Josefa Barbara. Ve druhé kapitole této publikace, která se zabývá reflexí skupiny bratří Mašínů, se autorka nevyhýbá ani citlivým otázkám. Popsány jsou všechny jejich činy, ale také názory odpůrců i přívrženců. Tato kniha čtenářům nabízí něco navíc. Poněkud jiný pohled na problematiku odbojové skupiny. Zrcadlo Mašínům a spol. Nastavuje dobový tisk 50. let minulého století. Autorka knihy Markéta Chalupová prozkoumala nejen vybrané deníky z československé provenience, ale také tisk německý, dostupný v Berlíně, Mnichově a ve Vídni. Kniha vznikala 3 roky a je z hlediska zdrojů trojazyčná a má 3 ústřední kapitoly. Kniha Nebojovali švestkovými knedlíky vyšla v nakladatelství C-Press a je k dostání ve všech knihkupectvích v České republice nebo na firemním e-shopu.